Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma pomoc a nevím, kudy se vydat. Jo, to znamená, neznám ten svůj záměr, nevím zkrátka, kudy v tom životě jít tou novou cestou. Já pevně věřím, že naše technické spojení už funguje. Poprosím vás o zpětnou vazbu. Napište mi, prosím vás, jestli mě slyšíte, jestli mě vidíte, abych tady zase nemluvila úplně do prázdna a abych věděla, že to je zkrátka OK. Takže já počkám, až od vás dostanu tu zpětnou vazbu. A hned potom bych začala s tímto tématem, o které jste si velmi často psali. Takže ještě jednou vás poprosím, napište mi do komentáře, jestli jsem slyšet, kromě toho, že jsem vidět, protože to vám je k ničemu. A ve chvíli, kdy uvidím, že jsem slyšet, tak můžeme pokračovat. Já moc děkuju Míše, že mi to sluší. Děkuju i za vaše ostatní komentáře. A prosím vás, napište mi, jestli mě slyšíte. To je pro mě naprosto, naprosto zásadní. Takže tady už mám zpětnou vazbu, že mě slyšíte, ale slabě. Tak já zkusím mluvit trochu nahlas a doufám, že to bude v pořádku. Víte, náš záměr. Záměr toho, co chceme v našem životě dělat, ať už v oblasti vztahové, nebo osobního rozvoje, nebo pracovní, nebo kterékoliv jiné, je na počátku všeho. Je to úmysl a je to to, co nás každý den posouvá dopředu. To, co chceme dělat, to, co nás nutí stát z postele, to, co nás inspiruje, to, co nás zkrátka pořád a neustále tlačí k tomu, abychom vyvíjeli další a další a další kroky. A hodně lidí přemýšlí, jak pozná, že vlastně ten záměr v životě nemá. A na to je velmi jednoduchá odpověď, protože když vy nemáte záměr, nebo když ho máte takový rozplyzlý, takový nějaký, zkrátka není správně definovaný, tak stojíte na místě, nikam se neposouváte, nedějou se ve vašem životě změny, nenaplňujete si sny a máte i pocit, že ty sny jsou jakousi takovou utopií a zkrátka cítíte bezradnost. Cítíte bezradnost ve všem, co děláte. A tato bezradnost je většinou synonymem k tomu, že v našem životě v určité životní etapě chybí záměr. Takže dnešní vysílání bude o takovém tom základním postupu, jak na ten svůj záměr můžete přijít. A jinak pro vás chystám na toto téma obsáhlý webinář, který bude na konci příštího týdne a kam se budete moct samozřejmě přihlásit tady na stránce Detoxikuj život zcela zdarma. Takže pokud vás toto téma zajímá, pokud vnímáte, že to je váš problém, tak se neváhejte na ten webinář přihlásit, ať pak přijdete včas. Víte, hodně lidí si myslí, že záměr je to samý jako cíl, že vlastně záměry a cíle jsou jedno a to samé. A málo kdo se může mýlit víc, protože ve chvíli, kdy vy máte záměr, tak teprve z toho záměru můžete vytvářet konkrétní cíle, můžete je definovat, můžete je specifikovat. A teprve, když máte definovaný a specifikovaný vaše cíle, tak si můžete sepsat a připravit konkrétní kroky, konkrétní plán k tomu, jak tyto cíle naplňovat. Takže cíle je třeba chápat jako nosnou část vašeho záměru. Ale není to totéž, protože záměr je o touze. Jo? Záměr je o touze něco začít dělat. O chuti něco začít dělat, o tom, že máte najednou neskutečné množství energie a zkrátka vás to pudí k tomu, abyste něco udělali. Kdežto ty cíle, ty už tak oblíbené být nemusí, protože když váš záměr někde v dálce rozporcujete a vlastně budete se snažit, aby ke každé jeho části vedly nějaké ty cíle, nějaké ty cestičky, tak zjistíte, že na těch cestičkách je spousta překážek, spousta problémů a to už tak populární mezi lidmi není.
Takže právě proto je třeba to odlišovat, abyste věděli, že když směřujete po nějaké vaší cestě k vašemu cíli, tak to opravdu není to též, jako byste řekli, že tahle jediná konkrétní cestička právě vede k vašemu záměru. K vašemu záměru, který je někde nahoře a je to to hlavní, je to takové to slunce, které vy vidíte v dáli, tak vede spousta cest. Některé jsou klikaté, některé jsou rovné, každá z nich má jiný počet překážek, každá z nich má jinou souslednost těch věcí, které se na nich budou dít. A právě proto my bychom měli tu naší pozornost koncentrovat na to, jak naplňovat ty jednotlivé cíle. Protože ve chvíli, kdy zjistíte, že ty jednotlivé naplněné cíle pak definují ten váš záměr, tak máte vyhráno. Pokud se vaše pozornost bude upírat pouze a jenom dopředu, do té dálky, k tomu záměru a budete sice cítit tu energii, to nadšení a budete tam chtít směřovat a budete tam vlastně jakoby tlačeni a budete vědět, že jdete správným směrem, tak se velmi často ale stává, že se na té cestě v nějaké fázi zastavíte, že vás překvapí třeba nějaká situace, která se vám už tolik nelíbí nebo která je komplikovaná, která je složitá a budete pak na tom místě postávat a ten váš záměr, pokud není dostatečně silný, aby tu cestu jakoby osvětlil a pokud vy ho nepostavíte pak na těch jednotlivých vlastně cílech, na těch jednotlivých dílčích úsecích, abyste měli snadnější jakoby zpětnou vazbu, co už máte za sebou a jak se k tomu svému záměru přibližujete, tak se velmi často stává, že se ty záměry opravdu jako rozplyznou, rozplynou, rozmělní a ti lidé k ním nedorazí. Jak na to? Když máme pocit, že nám ten náš záměr jaksi uniká, že jako mizí mezi našimi prsty, že zkrátka nevíme, že právě teď třeba stojíte, vnímáte, že se ve vašem životě nic nemění, vnímáte, že jste ustrnuli, vnímáte zároveň, že byste něco změnit hrozně chtěli, abyste se posunuli dál, aby se plnila ta vaše přání, aby nějakým způsobem jste cítili, že žijete a nejenom, že stojíte a přežíváte, ale nevíte, jako kudy se vydat, kudy udělat ten první krok, jak na to. První věc, která je důležitá na cestě k objevení vašeho záměru, je totální sklidnění se. Na záměr málo kdy přijdete ve frontě na banány. Jo? Na záměr se většinou přichází tak, že jsme v totálním sklidnění. Někdo to má, že se probudí uprostřed noci a má nějaký prostě nápad, který ho úplně natchne. Někdo to má hned po probuzení. Někomu to prolítne hlavou, když chodí po lese, ale většinou potřebujeme zkrátka mentální sklidnění. Ve chvíli, kdy máme mentální sklidnění, ve chvíli, kdy jsme napojeni na tu podstatu, na to svoje já, tak k nám přichází záměr. Pokud se vám to nedaří, tak si pokládejte otázku, která by měla znít, co opravdu chci. A teď nemyslím takový ty věci, abyste uspokojili ego, to znamená taková ta první linie, bývá třeba dům, partner, peníze, vztah a jdou vám prostě takové ty, ať už hmotné nebo nehmotné věci, které vidíte kolem sebe a u kterých máte pocit, že když naplňují ostatní, tak určitě naplní i vás a vůbec si nechcete připustit, že všechny tyhle atributy, ať už jde o vztahy, ať už jde o zaměstnání snů, ať už jde o materiální statky, jsou jenom prostředky. Jsou jenom prostředky k tomu, aby vy jste se nějak cítili. Takže tím prvotním záměrem, tím, co je nejdůležitější, je, jak se chcete cítit. Položte si otázku, jak se chcete cítit, vezměte si tužku a papír a napište si alespoň 10 takových pocitů, které se vážou k vašemu záměru. To znamená, pokud teď vyhrknete, že chcete auto, tak možná toužíte po nějaké nesvázanosti, po svobodě, po možnosti cestovat, po možnosti se přesouvat. Pokud chcete vztah, tak toužíte třeba po láskyplnosti, po oběti, možná po sdílení a tak dále a tak dále. Pokud chcete velký dům, tak možná vám chybí prostor, abyste mohli dýchat,
nebo máte pocit, že tam budete mít možnost se zašít, být chvíli sami, třeba toužíte potom být sami a odpočinout si a tak dále. Vezměte si tušku a papír a napište si 10 pocitů, které se vážou k vašemu záměru. Na ten teď zapomeňte a přemýšlejte o tom, jak se chcete cítit, jak se chcete ve vašem životě cítit. Které ty pocity jsou pro vás důležitý? Je to svoboda, je to láska, je to sdílení, je to samota, pokud máte pocit, že teď jste pořád mezi lidmi, nebo je to vyklidnění, nebo takzvaný ten vnitřní klid, nebo toužíte po něčem jiném. Napište si ty pocity. Je to radost, to štěstí, chcete se smát sami nebo s někým. A ve chvíli, kdy vy si dokážete těchto 10 pocitů napsat, tak ještě, až je budete mít napsané, tak se na ně prosím vás podívejte znova a odpovězte si na otázku, jestli nepíšete o cizím záměru. To se stává velmi často, že my chceme naplňovat záměry lidí, kteří jsou kolem nás. To znamená, ovlivňují nás rodiče, ovlivňují nás partneři, ovlivňují nás šéfové v práci, ovlivňují vás kolegové v práci a tak dále a tak dále. Ti lidé, kteří kolem vás jsou, vás ovlivňují, ať si to připouštíte nebo ne. A vy se jim možná chcete zavděčit, možná se jim chcete zalíbit, možná jim chcete něco dokázat, možná chcete tu svoji sebehodnotu, kterou byste měli mít uvnitř, sama sebe čerpat tam zvenku. Ale to nejde. Takže pokud se nějaký ty vaše pocity, které si na ten papír píšete nebo které už jste si napsali, vážou tady k tomu, to znamená, že se přistihnete při tom, že vlastně vám jde o to, abyste někomu něco ukázali, abyste mu to nandali, abyste se před někým předvedli a tak dále, nebo abyste si sami sobě něco dokázali, tak vemte tu tušku znova a napište si to ještě jednou a položte si opravdu upřímně otázku. Co chci cítit? Co já v životě chci? A vykašlete se na to, co chtějí lidi kolem vás. Přemýšlejte jenom o tom, co chcete opravdu vy. To je první etapa, která vám pomůže v tom hledání záměru. Ta druhá etapa je opravdu se oprostit od toho, co chce ego a zaměřit se na to, co chce vaše duše. Ono oprostit se od toho, co chce naše ego, od všech těch materiálních statků, od všech těch pozic a postavení a všeho možného, prostě, co se na nás valí a co vidíme a co chceme, je těžké. Ale je to jediná cesta k naplněnému životu, takže zapomeňte na ego a znova, co chcete opravdu vy. Kdyby vás nikdo jiný neviděl, nesoudil, nikdo jiný by nebyl, co chcete vy, co by naplňovalo vás, v čem byste byli šťastní. Napište si ty pocity a napište si to opravdu tak, jak to je. A další věcí, která je velmi důležitá, zjistěte, jestli nejste na ten výsledek příliš fixováni. Pokud jste fixováni na ten výsledek, to znamená ne na tu emoci nebo na ten pocit, které vám ten výsledek přinese, ale na ten výsledek. Například jste fixováni na ten dům a máte pocit, že v něm najdete třeba ten klid, jo, tu místnost, která bude jenom vaše. Nebo jste fixováni na to auto a máte pocit, že díky němu se budete moct přesouvat někam, kde se vám líbí. Prosím vás, když se budete fixovat na výsledek, který je vlastně prostředek, tak se nikam nedostanete. Vy musíte mít důvěru v ten proces a musíte mít důvěru v to, že pokud dokážete pojmenovat ty emoce a ty pocity, které chcete cítit, tak vás zdroj navede přesně tam, kde je získáte. A možná zjistíte, že to, co jste chtěli, ty prostředky na té cestě, vlastně nemusíte dostat v tom samém provedení, v tom samém obalu, jak jste o nich přemýšleli. Možná to k vám přijde úplně v jiném obalu, ale vy nakonec zjistíte, že se cítíte přesně tak, jak jste se chtěli cítit. To je základní věc, která se týká záměru. Prosím vás, neptejte se, jak, v jakém obalu a kdy to přijde. Jediné, co je pro vás podstatný, vědět odpověď na otázku, co chcete,
co vy znitra chcete, jak se chcete cítit, až budete v tom stavu, ve kterém chcete být, nebo až budete mít to, co chcete mít. To je ten základ. Na to musíte koncentrovat svoji pozornost a to je váš záměr. Ten zbytek, jak se dostat k určitým prostředkům a tak dále, se může neustále a někdy veskrze chaoticky měnit. A hlavně od toho pak tady máte ty dílčí cíle, které vás tam dovedou. Ale záměr je opravdu to nad tím. Je to taková ta nadstavba nad tím vším. Co vám pomůže k tomu, aby jste nějakým způsobem ten záměr dokázali procítit, abyste ho dokázali urychlit, to jeho naplnění, a aby se začaly otvírat ty cesty, které vás k němu dovedou. Vytvořte si vizualizační okno. O vizualizaci najdete dlouhé video ve skupině Detoxiku život i na kanálu YouTube. Prosím vás, vytvořte si vizualizační okno podle toho návodu, který najdete v tom videu, které se bude týkat jenom vašeho záměru. To znamená vašich pocitů, jak se cítíte, když už to máte. Jak se cítíte, když už máte ten vztah, to auto, ten dům. Jak se cítíte, co prožíváte niterně. A víte, jak poznáte, že váš záměr je správný, nebo že uvažujete správným směrem? Že vám nebude dělat problém si tu emoci hrozně rychle stáhnout k sobě a jakoby ji prožít. Pokud tam máte takové pochybnosti anebo pnutí, jo, jakože si říkáte třeba, já bych chtěla vztah, takže bych chtěla s někým sdílet. A teď, když vám řeknu, představte si to sdílení a vy budete postupovat podle toho návodu v té vizualizaci, tak najednou jako zjistíte, že to úplně není ono, jo, že vám to nejde. Tak zapřemýšlejte znova o tom, jestli to opravdu je váš záměr, protože u vašeho záměru pochybnosti mizí. Zkrátka se rozpustí a zmizej. A to jsou velmi důležité věci, které vás na té cestě osobním rozvojem dokážou strašně rychle popostrčit dopředu, pokud jim dáte šanci. Takže já vám moc děkuju, že jste přišli na toto vysílání. Doufám, že v kostce jsem řekla to, co jsem potřebovala, tak, abyste mi rozuměli. Pokud máte jakýkoliv dotaz k tomu, neváhejte mi to napsat pod toto video do komentářů. A já bych vás ještě jednou teda chtěla pozvat na ten podrobný webinář, kde se budeme záměry zaobírat, budeme je společně hledat, budeme je společně specifikovat. A já vám ten odkaz na ten webinář v příštích dnech, možná už zítra, dám sem na stránku Detoxikuj život. Taky bych vás chtěla jsem říct pochválit, ale to zní dost jako, nelíbí se mi to. Chtěla bych vám poděkovat, že na moji výzvu, ať mi posíláte videa, co pro vás znamená projekt Detoxikuj život, v čem vám pomohl, nebo naopak, v čem vám nepomohl, nebo kam jste se posunuli za tu dobu, co projekt sledujete, nebo kam jste se posunuli díky tomu, že kooperujete s lidmi v uzavřené skupině. Prostě jakékoliv video, které se týká toho vašeho osobního procesu, které mi pošlete, tak bude zveřejněno v uzavřené skupině Detoxikuj život. Bude tedy inspirací pro ostatní lidi. Zároveň je z těch videí, která mi zatím přišla, opravdu mocně cítit taková ta sdílená prospěšná energie. A samozřejmě to pro vás má i jiné výhody, o kterých jsem psala v příspěvku, jak tady na stránce Detoxikuj život, tak i v uzavřené skupině Detoxikuj život. Takže pokud se chcete zúčastnit, máte dvě možnosti. Buď video nahrajte na mobil a pošlete mi ho na e-mail přes úschovnu, anebo ho můžete klidně, živě, rovnou nahrát do skupiny. Takže jestli chcete něco sdílet, jestli chcete sdílet s ostatními, co vás inspirovalo, co vás motivovalo, co vám pomáhá, nebo naopak nepomáhá, kam jste se posunuli, nebo jestli chcete sdílet váš příběh, to, co se vám stalo, a tak dále, tak neváhejte a udělejte to, protože právě od toho ta sdílená kolektivní energie je, právě proto má takovou mocnou sílu. A právě proto v té skupině Detoxikuj život vládne
takové prospěšné prostředí, které tam vládne. Budu se moc těšit jak na vaše videa, tak na vaše příspěvky a pevně věřím, že se potkáme na avizovaném webináři. Mějte se krásně.